Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým let's playem a jistě poznáváte, z jaké hry to je. Je to z horké novinky, kterou je Sims 4. Nový simulátor života, bydlení a vůbec všech těchto starostí se v posledních, dokonce můžeme říct hodinách, dnech, zabydluje v počítačích mnohých hráčů, ale hlavně taky hráček. A já se musím přiznat, že Sims 4 není zrovna mojí, řekněme, oblíbenou, spíš nějakou extra hranou hrou. Jako hru samotnou rád mám, hrál jsem Sims 1, trochu 2, ještě mín 3 a teď snad trochu víc si zahraju tu 4. Celý ten koncept se mi líbí, i když tak nějak časem mě trošku omrzel ta rutinnost v té samotné hře, ale to mluvíme spíše opravdu o Sims 1, tedy o původní hře, tam postupem času a v dalších dílech samozřejmě ty možnosti přibývaly a je toho opravdu hodně, co se dá v téhle hře dělat. Takže pojďme na to, bez zbytečných keců. Přeskočili jsme i tvoření simíka, nebo respektive já jsem ho přeskočil, protože v tom tvoření simíků nějak extra dobrý nejsem a nějak extra mě to ani nebaví, abych pravdu řekl. Vůbec jako celkové tvoření postav v hrách není mou silnou stránkou, nejsem dostatečně trpělivý, chci to rychle odbít a jít hrát. Doufám, že v tom nejsem sám, myslím, že ne. Takže mám tady už jednoho předvytvořeného simika. Prej vypadá jako já, aspoň to tvrdí moje přítelkyně. Já se v tom nevidím, což jsem neměl říkat, protože teďka bude zlé. Ale asi jo, i když já se nevidím vůbec v ničem, takže to je jedno, to neřeším. Tak, pojďme si vybrat, kam se nastěhujeme, protože pozemek prázdný brát asi nebudeme. Vzhledem tomu, že to opravdu tohle úplně první hraní, který mám se Sim 4. Ještě jsem to nehrál. Kromě tvoření simíka jsem to nehrál, takže nevím, co mě čeká a nechci trávit prvních, já nevím, 5 dílů stavením 2 zdí a stejně to bude vypadat jak od Dalího nebo od koho. Křivý zdi, rozteklý hodiny a podobné věci. Takže si koupíme něco předvytvořeného. Máme 20 000 simích peněz, ono se to nějak jmenuje, že nějaký simleony nebo něco takového. Jestli si dobře pamatuju, asi ne, ale něco v tom smyslu to bude. Máme tady určitě pár domácností, které si můžeme vybrat, tohle je obydlený, jo, takže s tou značkou nad tím je to obydlený. Na tohle nemáme peníze, na tohle taky nemáme peníze a takovýhle prťavý domeček si taky nemůžeme dovolit. Tak výborně, můžeme si jako hrnčířovo bydlo. To je prázdný, to nechceme a můžeme si koupit tady samota u potůčku. To je zajímavé. Křivá chatka. Křivou chatku nechceme. Tu dokážu postavit sám. Nepotřebuju už hotovou křivou chatku. A sedmikrásková chatrč. Chatrč zní tak divně. No, pak je tady ještě teda... jo, na to taky nemám. Pak je tady ještě lázeňská osada. Oáza. To první bylo Vrbová zátoka. To jsou takový názvy pomalu jak z Pána prstenů, nebo spíš z Hobitína a takhle. Tady jsou baráky, které si nemůžeme dovolit. Můžeme si dovolit suchý kamínek, lapač písku, což by asi nebyl dobrý. To vypadá jako, že to je nějaký poušti podle kaktusu, soudím. A tady těch dinosaurů asi taky teda. A co tady dál? U agáve. No, u agáve. Z toho si dělá nějaký chlast, ne? Nedělá se z toho nějaká tequila nebo něco takového. Tak to bychom se aspoň mohli napít, ale ne. Pojďme zpátky do Vrbové zátoky a pořídíme si samotu u potůčku. Je zařízená, nebo teda respektive můžeme si vybrat, jestli zařízenou, nezařízenou, anebo to zdemolovat. No tak zdemolovat to nechceme. Zbyde nám 4035 peněz. Budeme tomu říkat peněz. A to myslím, že je dostatek. To snad jako bude stačit. Teď uvidíme, jak dlouho se to bude nahrávat, protože fakt nevím. To je hlavně další vtipná záležitost, že dost dobře ještě nevím, jak moc dobře mi to pojede. Jestli se to bude nějak extra sekat nebo ne. A výborně, máme i tutoriál dokonce. Ovládání pohledu jsme se naučili výborně docela rychle.
takže a můžeme to dělat i myší, což je teda nějak záhadně pomalý, ale budíš. Dobře, tak. Máme simíka, můžu změnit oblečení, můžu jít běhat. Ctrl Shift Tab, to je nějaký složitý, spadne mi to do Windowsu, nechci, děkuju. Asi to vypnu brzo, ty upozornění. Dobře, máme to zapauzováno, takže zatím se poohlídneme po bytě. Tak co tady máme? Koupelna. Máte pocit, že tak podobný baráček jsem měl v Sims 3. Akorát to bylo jinak řešený, ta koupelna byla průchozí, tady jsem měl taky teda ložnici. Protože ta koupelna není průchozí. Jak to, že to není průchozí? To je základní nástroj, stěna. Tady je stavební. Já chci ale zobrazovací. Vycentrovat telefon. Průhledné stěny, výborně, to ono. No opravdu, fakt že ne. Fakt, že to není průchozí do toho. Zajímavé. Já nechám si to takhle. To je docela fajn. Tak, máme tady koupelnu. To je koupelnu, kecám, kuchyň. Nějakou, a už jsou ledničku, můžeme mít vařit, dát si snídaní, dát si rychle jídlo, tak to je klasika. Sporák, který se nám určitě brzo rozbije, začne hořet a uhoříme. Zemřeme šílenou smrtí. Nějakou opravdu předpotopní televizi, to snad není televize tohle. Se mi docela dost líbí, jak člověk může až zazoomovat a dokonce nevidí ani tu kameru. Vidí toaleťák a záchod. Tak, ten záchod vypadá tak jako ocelově, až vězeňsky. Docela asi nepohodlný. No, asi první věc, kterou nejspíš udělám je, potom teda nějak, prve si to tady prohlídneme, že přesuneme postel. Postel přesuneme. Nějak ke stěně asi třeba. A probouráme tady vchod do koupelny, aby to byl průchozí. Protože to v obcházení, to mě docela teda vadí. Tak si to vyzkoušíme. Můžu to. A teďka ještě, jasně. Jo, to je barva. Dobře, to nechci. To je kamera. Můžu... Jak to změníme? To je přesně ten problém, kdy člověk hraje, aniž by... pravým tlačítkem, výborně. Je to poměrně intuitivní, tak to je aspoň... V tom je to aspoň dobrý. Dáme to sem, nepotřebujeme mít... Jo, proč ne? Nepotřebujeme mít takovou mezeru od zdi. Stejně jsme zatím sami. Proč ne? Předměty podle místnosti. Já můžu se to nějak zbavit tělen z těch... Tak. Stěna. Dobrý. Zjistil jsem dokonce, že člověk... Ne, cože? Wow, ok. Že člověk se může... Že si může člověk... To mě bude otravovat celou dobu asi, co? Tyhle ty upozorňovače. Já nechci upozorňovače. Poznámky k aktualizaci zpráva. Asi to tady nápověda. Aha, tak ne. Dobrý. Tak nic, toho se asi nezbavím. Jo, když už to máme. Nová funkce. Perfektní funkce. Hledat. Můžete hledat ve všech předmětech, ve všech židlích, pohovkách, ve všem možném. Což jako ze začátku. V pohodě, jo. Pár věcí máte. A jakmile začnou vydávat ty DLCčka, různý balíčky a všechny ty ptákoviny, na kterým samozřejmě zase člověk utratí šílený kvanta peněz. Úplně zbytečně, jakože by to nemohli dát rovnou do té hry, že? Pozornění. Nic, dobrý. To bude docela asi zaplněný, takže to takový vyhledávání se určitě bude hodit. Wow, vlisy a vnější Řím si... Střešní římsy, střechy, komíny, terasy, střešní krytí, stropní lišty, wow, toho jako
jako toho je opravdu hodně. Tady fakt člověk stráví třeba týden jenom tím, že si bude hrát s barákem. To je neuvěřitelný. To je opravdu krásný. Obsahuje nové položky. Wow, to si takhle můžete vzít postele, jasně. A teda já si chci vzít stěny. Prázdné místnosti stěny, tak. A jaký... Ne. Jaký vydelítuju? Mám tady nějaký ten? Mám tady nějaký bourací nástroj? Kladivo. To bude asi ono, co? To je ono. To je ono. Je to všechno krásně intuitivní a to se mi strašně na tom líbí. Že prostě na to za chvilku přijdete. Jasně. Co je tohle z toho? Aeon. Existuje důvod, proč je žárovka symbolem inspirace? Kdo jste podobné okouzlení necítili, když jste dostali krásně navržené a přitom praktické svítidlo? Aeon je připraven sloužit vám ve chvílích zamyšlení. Nechte se okouzlit. Wow. Dveře chceme. Co tady máme za dveře? Nějaký úplně obyčejný... Nemáme nějakou kapátko? No jasně. Bum ho. Jak to, že nemůžu dát? Že já to udělal blbě. Já to udělal blbě. Jo, jasně, ale já chci celou ale stěnu. Takhle. Já jsem to udělal blbě. Já nemám bourat stěnu, ale mám postavit dveře do toho, že jo. Už. Hele, chybama se člověk učí. Nikdo učený z nebe nespadl. Krásný, máme dveře. Nemáme dveře, ale máme takhle. To je paráda. To je krásný. Máme průchozí koupelnu. Tak. To by bylo. To jsou mý asi jediný takhle úpravy na domě, který zatím udělám. Pak budem postupně samozřejmě doplňovat věci podle toho, jak to je funkční, že jo. Tak, tady je celý náš takhle výtvor. Můžeme do toho nějak... Takhle můžeme celý posouvat. Můžeme jako nějak natočit tu kameru úplně dolů? Nemůžeme asi. Asi můžeme, ale samozřejmě jsem to odklikl. No, baráček je to pěkný, dokonce tady máme takový potůček, což je samota u potůčku, tak to bylo jasný. Tady parchanti mají nějaký pískoviště, zbohatlický, to je hrozný. Verandu i. Fuj. No. Dolů jdeme. Dolů, můžeme si udělat něco na půdě třeba příště. Přistavíme nějaký pokoj a takovýhle blbostky a bude to. Takže jo, já myslím, že to spustíme. Tak, borec jde sem, já jsem ho vlastně poslal sem, že jo. Ale jo, hra jde pěkně, na to, že mám starý komp, tak to jde, a nahrávám samozřejmě, takže to jde v 30 fps, 32 fps, 33 snímku za sekundu, tak to je docela pěkný. Popravdu tlačítkem na potřebu snímka, můžete ji sledovat kamerou? Jo, výborně, super. Dočíst rozečtenou knihu, no, já mám knihomola, takže on bude číst knížku. Ovšem, tady knížku nenajde. Dobře. Proč mám ta knížka, ty knížky jsou v obýváku, že jo? Nejsou v posteli, jsou v obýváku, dobrý. Co pak jdeš dělat, Cimíku? Mě vždycky bavilo jenom prostě se koukat a sledovat, co oni dělají. Ani jsem je nemusel ovládat. Co to je? Přepínat kanály. Schválně se dávaj. Sledovat dětský kanál. Proč jsem tak infantilní? Přepni to. Fronta akcí. Interakce, které má Simek v plánu, se řadí do fronty v pořadí, ve kterém budou provedeny. Díky tomu můžete dát Simku několik úkolů najednou. Kliknutím na interakci ve frontě ji zrušíte. Já chci zrušit tohle. Sledování dětského kanálu. Tak to přepínej. Co dávaj? Wow. Dávaj furt to samý, jenom znělku něčeho. Hurá.
Dobrý, zajímavý. Tak, teď, co bych potřeboval, je... Kde jsou takový ty lištičky? Je to tady vůbec ještě? Potřeby. To je ono. To mě vždycky štvalo. Člověk ani nestíhal věci, co chtěl se svým simíkem dělat, ale musel hnedka nějak sledovat jeho potřeby. Takže my budeme potřebovat najít práci, protože nemáme... Máme nějaký prachy, ale nemáme moc. Najít si práci. Tak. Na to bude používat mobil. Tak proč ne? Hele, sporty sledovat nebudeš, jsi knihomol a geek, tak nepotřebuje. Co můžeme dělat za práci? Vybrat kariéru pro simíka Daniela. Zločinec. Že bychom se dali na dráhu zločince? 9 peněz za hodinu. To není moc výdělečný. Astronaut? To je výdělečnější. Bavič? Dokonce bavič je výdělečnější než zločinec. To je vidět, že tohle je hra. Že to není skutečnost. Spisovatel. Já mám něco se psaním u něho. Takže tohle by nebylo vůbec marný. Vůbec marný by to nebylo. A nechci si platit za to, že vyjadřujete své myšlenky nádhernými slovními obraty. Ach, ta slova, jak jsou krásná. Kariérní odvětví, autor a novinář. Takže budem, jo, to si myslím, že měl i v trojce. Pracoval jsem jako novinář. Docela jsem se vyšvihl. Měl jsem slušný plat, takže to není vůbec špatný. Máme tady malíře, kulináře. Jako opravdu, zločinec a tajný agent je míň výdělečnější než bavič. Bavič poloprázdným publikem, hledištěm. To je, cože, technický guru. Dobře, ale budeme něco míň asi zajímavého. Budeme spisovatel. Proč ne? Zahájení kariéry spisovatel. Daniel teď pracuje jako asistent spisovatele v nakladatelství Hvězdné knihy. První směna je pondělí 11 hodin. Je směna za 2 dny. Je, co je za den? Co je za den? To je jak v reálu, já taky nevím, co je za den vždycky. Můžu to různě třeba... Ne, můžu to jenom zvětšovat, já myslím, že se můžu posouvat. Cvičte psaní celkem 3 hodiny. Problém je, že... Já nemám psací stůl. Změnit oblečení, výběr oblečení, zkoušet si oblečení. Dobře, budeme muset založit nějakou pracovnu. To bychom mohli založit tady vedle záchodu, abych to měl rychle, nemusel nikam utíkat. Cvičit psaní. Na to budeme potřebovat asi počítač, že? Na to budeme potřebovat počítač. Takže máme tady... Co? To je ložnice, to nic. Obývací pokoj. Máme lampy. My jsme dostali tyhle ty nové lampy. Tu trofej Budíš Plomb, Plambob a trofej UV lampa posetmění. No, takže takhle. To je všude stejný, koukám. Já to ale nechci. Foj, pryč s tím. Já potřebuji pracovnu. Dětský pokoj, venek, pracovna. To je ono. Pracovní stoly. Tak, koupíme si nějaký jednoduchý pracovní stůl, nepotřebujeme nic z vědomostní konzole od dětských výtvorů. A to nebude pro nás. Uhlazené pracoviště, elegantní a lesklá pracovní deska tohoto stolu dá celému světu najevo, že jste moderní a sofistikovaní. Ve skutečnosti můžete být samozřejmě úplně jiný. Hlavně si po sobě uklíte stůl, ať na to ostatní nepřijdou. OK, dobrý. My si ale vezmeme asi nějakou zajímavější barvu. Co si dáme za barvu? To máme tak do hněda všechno. Takže si vezmeme takhle tu hnědou. Tak. Necháme to kousek od toho, třeba si tam dáme nějakou lampu nebo něco takového. Obyč stůl úplně bohatě stačí. Počítač. Stolní počítač zkouška trpělivosti. Stavíme místnosti k dispozici, tolik nástrojů, které vám umožní rychle jasně. To jsem právě koukal, že tam můžete rovnou postavit celou místnost, což je docela super. Stolní počítač střední třídy Respectoid. To je dobrý. Zábava, spolehlivost, dovednost hraní her, psaní, dovednost psaní. Nemůžu si koupit třeba jenom psací stroj? Asi ne.
dovednost, tady jenom dovednost nezničitelné. Destička. To je jako tablet, jo, nebo nějaká konzole herní. Pochybuji, že je nezničitelná. Tak jo. Tuhle tu vybereme. Teda... Tak. Dobrý. A židli nějakou. Tahle je dobrá. Ta nám netka sice praskne asi, ale bohatě stačí $185, nebudu kupovat nějakou extra černou chci. Tak, dáme takhle. Výborně. A máme to. Jo, já jsem se to chtěl zbavit, ale toho se nezbavím, takhle se zbavím escapem. A myslím, že to je všechno, tak pojďme zpátky, sednout si a psát. Psát, napsat knihu v žánru, procvičovat psaní, budeme procvičovat psaní, nebudeme zatím psát knížky, nemusíme se hnedka vrhat na... Ven teda zkoumá zatím, jak se to dělá, ale už to umí. Co píše? Hatmatilku. No, tak je vidět, že teprve začíná. Budeme potřebovat si určitě udělat nějakou mňamku, něco k jídlu. Společenskost. To se bude muset jako s někým bavit. To bude stačit asi to, asi na netu s někým se pobavit, takže nebude muset třeba vycházet ani ven. Co je tohle? To je nějaká značka. Rybařit, já můžu ryba. No to je zajímavé, tady je ryba, no to je dobrý, to je krásný. Bude to chtít teda nějaký obrazy, protože ty stěny jsou opravdu holý a to se mi nelíbí, tady se nějaký obraz. A nový tapety. Je to hodně, mám už jenom 2170. A to není dobrý, budu potřebovat kávovar, protože mám rád hodně kafe, takže budu potřebovat pít kafe. Ale píšeš, nemusíš to tak naříkat. To zrychlíme. A ještě víc to zrychlíme. Tak, což je psaní. Daniel získal novou dovednost psaní, díky které bude mít rozsáhlejší slovník a používat gramaticky správné věty. Budeme úplný chytrolíni. Tak, zatím on co trénuje, tak co já si můžu otevřít, to ale udělá příkaz, že jo? Ale to udělá příkaz, až on dopíše. Jasně. A, já jsem vůl, tady mám čas. Neděle, 11. 11. 11.30, 11.40, dobrý, dát si bránč, dát si rychle jídlo, vařit. Vařit asi moc neumím, co je tady. Vařit, dát si bránč, umít si ruce, vyčistit zuby, jasně, tady je to oblečení, to je všechno taky zaplivaný strašně, otřískaný. Hele, někdo tam jde? Někdo tady jde? Nazdar slečno, jak se vede? Teda se tváří, wow. Se tvářila, jako kdyby jí chtěla zapíchnout. Ze samba, ok, ze samba. Ta je teda nějaká úplně zničená, chudák. No, ty se asi moc nedaří. Třeba jí půjdem rozveselit. Kdo to je? Marie Sinková, ok. Ty mají ty si mící český jména. Katrína Kalienteová, tak to není moc český teda. A tahle je Květoslava Chmelíková. No to už je docela český, no. Borec se jmenuje Viktor Kořenek. Dobrý. Tak jo, Viktor Kořenek. S tím budem nejlepší kámoši, jo. Budem pařit hry s Viktorem Kořenkem. Jak seš na tom se psaním? Dobrý. Já myslím, že takhle na začátek by to asi stačilo. Budeme se seznamovat dál se Sim 4, protože mám takový pocit, že toho je opravdu hodně. A vzhledem k tomu, že jsme naprosto neschopní, tedy my ne, já jsem neschopný, vy jste nádherně schopní, určitě se budete klepat do čela, že vůbec nevím, jak se to hraje. Ale každopádně já na to za chvilku určitě přijdu, takže se nebojte. A my se zase uvidíme příště tady se Simíkem Danem, který teda napsal zatím za tu dobu 2 odstavce a píše 3. No. Ale vypadá to, že se procvičuje. Uděláme si nějaké jídlo, půjdeme do práce, seznámíme se tady v okolí s někým, navážeme vztahy, koupíme nějaké nové blbosti do baráku a třeba uděláme nějakou party zase, abychom se tady poznali. Takže jo, já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.